Florbalista Česka Lípy zvládli důležitou bitvu o playoff s Havlíčkovým Brodem, který po výborném výkonu porazili Vysoko 9-4. O svém vítězství rozhodli zejména ve druhé třetině, kdy soupeři odskočili na tříbrankové vedení. Českolipský triumf dirigovali podobně jako v několika předchozích zápasech mladíci. Schodně po hetriku totiž zaznamenali Jakub Novák a Jan Merlíček, kteří ještě loni působili v juniorské extralize. Další českolipské zásahy pak přidali Slaný a dvě branky přidal obrozený střelec Petr Procházka. Českolipští se navíc mohli spolehnout na velmi slušný výkon brankáře Ponomareva, jemuž pomohli spolehliví obránci, kteří až na jednu výjimku uhlídali nejlepšího střelce první ligy Radka Krajcigra. Česká Lípa Havlíčkův Brod tedy nakonec 9-4. Takže máte za sebou těžký zápas o playoff, který jste ale zvládli výborně, jak to bylo z tvého pohledu? No, asi úplně snadně to nebylo, bylo to fakt těžké, jak říkáte, a důležité 3 body, trošku nervóznější hra, než by mohla být, musíme zlepšit ještě hodně věci. Dá se říct, že už jste definitivně zapomněli na ty nezdary z konce roku, vlastně minulý týden jste vyhráli v Paskově. No, to jsou byly takové, dá se říct, těžké, ale povinné body. Pak ještě jedeme do Žďáru a potom bude zase série zápasů s tím týmem, co jsou nahoře v naší líze, tak já bych řekl, že tam ty zápasy úplně ukážou, jestli jsme se zlepšili nebo ne. Opět to byl zápas, který byl v první třetině velmi těžký, ale konečně jste neprohrávali. Jo, je to tak. Máme trošku problémy s těmi prvníma třetinama. Ale už se to zlepšuje postupně, já si myslím, že to je jenom o koncentrace, o ničem jiném to není. Opět bojujete o to druhé místo, dá se říct, že je to ten váš cíl i pro ten konec základní části? Chceme být asi prostě co nejvýš. Budeme rádi, když skončíme 4., aby jsme měli výhodu domácího prostředí v prvním kole playoff, asi takhle bych řekl. Příští zápas vás čekají Pardubice, to je velmi těžký soupeř, co to se dá očekávat? No, musíme potvrdit, že umíme hrát i se silnějšíma soupeřama, držet s nima krok a konečně už potřebujeme i porazit někoho. Takže Kubo, těžký zápas s Havlíčkovým Brodem máte za sebou, zvládli jste ho s bravurou 9-4, dá se říct, že už je to ten klíčový krok postupu do playoff? No, tak já si myslím, že ještě klíčový krok bude, když porazíme Žďár. A myslím si, že pak už to bude jistý, s tím, že my chceme být hlavně v první čtyřce, aby jsme si mohli volit soupeře pro playoff, takže ještě to bude těžký. V posledních 2 zápasech jste dali 20 gólů. Dá se říct, že z vás spadla taková ta nervozita, která byla trochu vidět na konci loňského roku? Já si myslím, že to je daný tím, že jsme teď měli, Paskov je hodně slabý soupeř, myslím, že dneska Havlíčkův Brod taky nic nezahrál, takže spíše to tím, že jsme měli slabší soupeře, ale doufám, že jsme prolomili střeleckou smůlu. Jaká pozice je v silách tohoto mužstva, aby mohla být dosažena na konci základní části? Já si myslím, že určitě druhý místo za Pardubicem a že na to máme. Takže cílem je začínat playoff doma asi. No. Určitě. Ty sám si dal dneska hat-trick, opět i tvůj kolega z formace Honza Merlíček, také 3 branky, takže ta skutečnost, že ty mladíci tady vyloženě táhnou ten tým, asi pořád platí. Platí to, ale nám těch našich 6 branek, tak na 5 nám jich nahrával Štěpán Motejzík, takže bez zkušenosti bychom to asi neuhráli. Máte za sebou jedno z těch důležitých zápasů v boji o playoff proti Havlíčkovu Brodu, zvládli jste ho výborně, co vy na to říkáte? Já jsem rád, že jsme také zvládli, my jsme vlastně věděli, co v tom se bude hrát, ale je to samý, co tam první zápas, co je jsme to dělali různý cvičení, nakonec se to rozpovedlo. Do jaké míry ovlivnilo průběh toho zápasu, že jste neprohrávali? Tak to je určitě důležité, no, že jsme mohli hrát, že jsme mohli bránit poctivě a nemusíme se pouštět do nějakého rizika. Cítíte na týmu, že se začíná opět věřit po těch 2 nepovedených zápasech na konci roku? Určitě no, jako to je byl Vánoce, tak jsme si dali pauzu trochu, trochu jsme se odechli a myslím, že konforma jde se nahoru. Andreas Havlíčková Brodu obléká také nejlepší střelec první ligy Radek Krajcigr. Vy jste ho ale dokázali prakticky úplně vyeliminovat až na ten jeden případ závěru zápasu. Tak to je to stačí chvilka, ty goly dát umí, ale myslím si, že to je také záleží, že hraje tým, jim to dneska moc nešlo, takže sám tam nic neudělal.